Internacionála plamený projev sovětské vlaječky. Borošov nad Vltavou se na 1. máj ocitl zpátky v minulém režimu. Již po 7. se zde uskutečila akce s názvem Borošovské kochání. Ačkoliv jde v první řadě o legraci, jednalo se zároveň o zajímavou sondu do stále ještě nedávné historie. Hlavně teda sranda a potom takovým těm mladým lidem, který vlastně netušení, co to bylo za dobu, jo, tak jsem jim ukázal takový nějaký štvavej proslov, který opravdu byl, kdy těma čepicema mlátili, kdy byli Hanička Zagorová, kdy brala ty desítky tisíc a obyčejný lidi brali 12, 15, takže takovýhle věci jsem jim chtěl ukázat a příští rok to bude vylepšený. Už jsem se domluvil se starostou této obce, že příští rok mi dají slečnu, která umí krásně rusky, přednese krásnou básničku, jo, a uděláme to ještě drobátko živější, aby jsme oživili tuhle akci. Snad každý účastník si všiml vzácné návštěvy v podobě Vinnetou a jeho party přátel. No Vinnetou žije, protože Vinnetou to je legenda a to je stále živá. Jako Manetu si ho ještě nepozval. Já Manetu si nás ještě nepozval a můj bílej bratr mě ochraňuje. Už hrozně dlouho, no. Za chvíli se budeme bratři. Budeme se, nemáme nůž, ale no. No a tohle, sama Hopkinze, to je prostě nerozlučný doprovod Oldy Šetrnek a je Vinnetou, ano. No a moje sestra, Rybana, takže to je moje sestra a zjistil jsem to včera, že to je moje sestra a jinak jsme spolu 33 let, takže nevím, jak to uděláme, třeba to blbě vyzní, ale no máme se rádi. Nutno dodat, že pravidelní návštěvníci Borošovského kochání již Vinnetou a znají, avšak z jiné role. Jako takhle my vždycky jezdíme na ty prvomájové slavnosti jako recese. Říkám, byli jsme tu jako za tankisty, byli jsme tu za nemocnici na kraji města. No a letos teda jsme se dohodli tady s kamarádama, že pojedeme za Vinnetou a protože to byl taky takovej ten, v těch letech ten seriál běžel, tak jsme se na to přišli. No. Ani letos na Borošovském kochání nechyběla celá řada historických vozidel. Jejich majitelé si poté užili spanilou jízdu, která odstartovala zhruba po jedné hodině.